Ahoj, já jsem David Ondřich. Já jsem vám letos přivez zcela netechnický téma. Já jsem si chtěl rozmyslet, jak se ta přednáška bude jmenovat a do spreadsheetu jsem už před měsícem a půl napsal provizorní název, jenomže klukům se to zalíbilo, takže to dali na sociální sítě, tak už to tam tak musí zůstat. Já jsem pak chtěl, aby se to jmenovalo třeba takhle, aby to mělo nějaký pořádný clickbaitový titulek, no ale tak poučení z toho je, příště zase budu dělat prezentaci na poslední chvíli. K tomu, o čem budu povídat, tak musím říct disclaimer, já nejsem ani vzděláním biolog, ani doktor, ani neurovědec, ani nic takového. Já jsem obyčejný blbej astrofyzik, který se ještě navíc živí povídáním o softwaru. Ale letos v létě jsem zaregistroval, že byla zase nějaká velká sportovní událost a při ní se řešilo, jestli někdo se smí účastnit nějakých závodů nebo nesmí a za jakých podmínek a tak. A tak jsem si říkal, že by vlastně mě zajímalo, co věda ví na Prahu druhý čtvrtiny 21. století o tom, co to je pohlaví. A možná, říkal jsem si, že možná i vám by se do nějakých rodinných diskuzí, teď budou dušičky a Vánoce a tak, možná, že by se vám jako hodilo vědět, jak to s tím pohlavím teda jako ve skutečnosti je. Pohlaví se určuje několika, se dá určovat několika způsoby. Jeden je, to určitě všichni znáte, jsou pohlavní, to je hezký, to jsou pohlavní orgány. V angličtině se používá spíš, jo, tohle bude lepší, dobře. V angličtině se používá spíš termín reprodukční orgány, což tak nějak jako víc odpovídá tomu, o co jde. Jsou to nějaký vnější pohlavní znaky, potom to můžou být vnitřní žlázy, těm se říká většinou gonády, když je řeč o těch pohlavních orgánech. Ty určitě taky znáte všichni ze školy, z biologie. Pak to můžou být nějaký sekundární pohlavní znaky, prsa, tvar a velikost boků, ochlupení, rozmístění ochlupení po těle a tak dál. A tohle to všecko jako nefunguje. To je docela dobře známo, že existují lidi, kteří jsou hermafroditi, takže mají oboje pohlavní orgány, nebo mají oboje ty pohlavní žlázy, nebo je mají jakoby křížem proti těm pohlavním orgánům, nebo mají nějaký chimérický pohlavní orgány, protože jejich embryo, když byly v děloze u maminky, tak nějak jako absorbovalo svého sourozence, svoje dvojče a když to dvojče bylo opačného pohlaví, tak v jejich těle může existovat ten protiorgán. Tak tohle všechno už jako lékařská věda poměrně dlouho ví. A tím, jak je nás na Země kouli víc a víc, tak těchto z těch případů samozřejmě přibývá. Naštěstí, čekat tam něco, no to je jedno. Naštěstí, tím, jak ta lékařská věda postupuje, tak se jako dá ukázat poměrně záhy, že když se v těle vyvíjí ten zárodek, tak někdy kolem 6. týdne věku se začnou ty pohlavní orgány, jak ty vnější, tak ty vnitřní, ty žlázy se začnou diferencovat. A když je to děťátko starý přibližně 10 týdnů, tak už by mělo být jako poměrně jasný, jestli bude spíš jako holčička nebo spíš jako chlapeček. Jenomže ani to spolehlivě nefunguje a naštěstí teda v 50. letech vědci objevili genom. Zjistilo se, že máme nějakou DNA, že ta DNA je rozdělená do chromozomů a ty chromozomy, že mají nějaké vlastnosti. O tom, jestli vaše dítě bude kluk nebo holka, rozhoduje kombinace 23. chromozomu. To určitě taky všichni víte ze školy. To je tadyhle to. Když to bude XY, tak to bude kluk. Když to bude XXX, tak to bude holčička. Všechny ostatní chromozomy jsou stejný mezi klukama a holkama. Jediná diference, která se projevuje mezi pohlavím, je tohleto. No tak sláva. Máme konečně jako rozlišovač, který spolehlivě funguje. Akorát, že vůbec. Když se podíváte na tuhle fotku, tak uvidíte lidi, kteří rozhodně vypadají jako ženy. Ale na 23. chromozomu mají všechny kombinaci XY, takže by to měli být kluci. Ale nejsou, jsou to ženy a mají ženský pohlavní orgány, mají ženský žlázy. Některý z nich jsou dokonce plodný. Totéž se děje obráceně. Když se podíváte na tyhle fotky, tak to jsou tváře kluků nebo mužů nebo prostě lidí, kteří vypadají jako kluci a měli by mít na tom 23. chromozomu XY, ale oni tam mají XX a pak taky ještě i YY.
A těch kombinací existuje mnoho. Jo? Jsou lidi, kteří mají XXY, XYY, dokonce X0, kdy ten druhý chromozom v tom páru na tom 23. na té 23. pozici úplně chybí. A ty lidi normálně žijou. Některé ty kombinace se projevují třeba nějakýma problémama zdravotníma nebo nějakýma defektama, ale taky to neplatí pro všechny výskyty. Jsou prostě lidi, kteří s nějakou kombinací můžou normálně žít a často to dokonce ani nevědí, že tu nezvyklou kombinaci mají, dokud se neprojeví nějaký zdravotní problém anebo nemusí prodělat nějaký screeningový test z nějakého jiného nesouvisejícího důvodu. To, co budete chtít hledat v téhle souvislosti, se jmenuje intersexualita. Týká se to přibližně 1,5% populace. To číslo vlastně přesně nikdo neví, protože čím víc to zkoumáme, tím víc se ukazuje, že to číslo je větší. Takže těch 1,5% je odhad, dost možná je to třeba dvojnásobek, protože jako prostě realita je, že nevíme. Nemáme to, jak zjistit v tuhle chvíli. Takže dobře, tak máme nějaký metody, jak by se dalo určovat pohlaví. Když si na osu X vyneseme nějakou tuhle vlastnost, ať to bude DNA, nebo to budou pohlavní orgány, nebo cokoliv dalšího, tak dostaneme tohle. To se jmenuje bimodální rozdělení. To jste asi taky už někdy viděli. Je to prostě něco jako, že vezmete dvě normální rozdělení, klasickou gausovskou křivku a rozdělíte ji na dvě. Ona je, když si to všimnete, tak ona je jako ta levá gausovka je trošku víc uhnutá doleva, ta pravá je trošku víc uhnutá doprava. To je detail. Najdete nějaký pík v každém tom vrcholu a to je jako průměrná hodnota v tom rozdělení. Průměrná hodnota toho jednoho vrcholu a průměrná hodnota toho druhého. No jo, jenomže co to znamená pro tyhle ty části? Jako, tak dejme tomu, že vpravo jsou třeba holky. Holky jsou zelený, kluci jsou oranžový. Jo? Tak tadyhle ty fialový, jako, ty jsou jako víc holky než ty průměrný. A co to teda jako znamená? Tak mají větší prsa nebo širší boky nebo mají víc holčičí DNA než ty průměrný holky? No jako problém není v tom rozdělení. Že? Problém je v tom, co z toho rozdělení potom začneme vyvozovat. Jak s ním pracujeme dál. No a ještě větší průšvih se skrývá tady. To je prostě ta střední část. To jsou ty intersexuálové. To jsou lidi, kteří vykazují znaky obou těch pohlaví. Může se nám to nelíbit, můžeme s tím nesouhlasit, ale to je jako všechno, co se s tím dá dělat. Tihle lidé skutečně existují. A pak ještě je jeden možný pohled na celou problematiku. A ten problém by se dal shrnout jedním slovem, který má v současnosti poměrně negativní konotace, a to je gender. Máme strašně málo času, tak já to zjednoduším a řeknu, že gender je něco jako vnímaný pohlaví. Jak se vy cítíte ve svém těle jako kluci nebo jako holky. Ve skutečnosti je to složitější, ale v nějakém nultým přiblížení můžeme s touhletou představou pracovat. A dlouho se myslelo, nebo spousta lidí nevěřila tomu, že gender souvisí se sexem. Všichni si, nebo třeba do 70. nebo polovičky 80. let, si spousta vědců myslela, že když někdo říká, že se ve svém těle cítí jako někdo opačného pohlaví, než který je to biologický nebo fyzický, takže prostě jako je to tak trochu výmysl. Jenomže pak se přišlo na to, že když se na to začnete ptát malých dětí, třeba do věku předškoláků, a vymyslíte ty otázky jako chytře, tak abyste těm dětem nenapovídali, jak má vypadat odpověď, a tak abyste dokázali zjistit, co si ty děti doopravdy myslí. Samozřejmě je tam nějaká chybovost, je to nějaká statistika a tak dál. Ale přece jenom jako ty experimenty se dají navrhnout a udělat jako velice chytře. No tak zjistíte, že i u těch pětiletých dětí jako existuje něco, to zkusím ukázat, tady na tom obrázku je to nejzajímavější, tady vpravo nahoře, jo. Tam je rozdíl, teď abych to vysvětlil správně. Zkratky AFAP a AMAP jsou assigned female at birth a assigned male at birth, to znamená jako to, co má to dítě napsané v rodném listě. Holčička, chlapeček. Jo? A nahoře jsou, jak se oni jako cítějí ten gender versus to fyzický, biologický pohlaví. A vpravo je, jak to vnímají jejich rodiče. Jo? A to je zajímavé, že rodiče kluků si celkem jako jsou jistý, že to jsou kluci, ale rodiče holčiček si tak docela jako jistý nejsou. A druhá zajímavá část je naopak vlevo dole. Jo. To jsou nějaký procenta.
To jsou jako skutečně to jsou jako procenta, jo. Ta metodika zatím je poměrně složitá. Ten článek, z kterého to je, tak je odkazovaný na konci. Já to teď jako odzávorkuju to a odročím to na pozdější diskuzi, aby jsme se dostali k tomu ještě dalšímu zajímavějšímu, ale vysvětlíme si to někdy, někde. Ta druhá zajímavá část je naopak tadyhle vlevo dole, jo, kde z těch dotazníků vyplývá, jak ty děti vnímají, že je na ně kladená nějaká společenská role, aby dostály tomu jakoby navenek prezentovanému pohlaví. A jak oni jsou s tím komfortní a jak si myslí, že tomu dokážou vyhovět. Přeloženo do nějaký laický řeči, jaký jsou kluci drsňáci a jaký jsou holky krasavice, by se to dalo jako říct velmi, velmi, velmi zjednodušeně. A tady je naopak vidět, že tam selhávají ty děti oproti tomu, jak to vnímají ty rodiče. Ty děti si zdaleka nejsou jistý, že jako kluci jsou ty správní drsňáci, jak by měli být, a že ty holky jsou ty správný krasotinky, jaký by měly být. Tohle je úplně super jako nejnovější výzkum, tohle je článek z letošního července, kde se ukazuje, že když budeme zkoumat mozky těch dětí, kterým klademe takovýhle otázky, tak přímo uvidíme, jak se liší aktivita v různých mozkových strukturách, když se bavíme o sexu, o tom o sexu jako ve smyslu pohlaví, a když se bavíme o genderu, o tom vnímaném pohlaví a jeho roli ve společnosti. Tak skutečně jako u těch pětiletých dětí je vidět, že se v mozku aktivují různé neuronové sítě. No a třetí rovina, ve které se o tom dá uvažovat, je společnost. Kdybychom vlastně my měli chtít vědět, jakýho je kdo pohlaví. Já věřím, že vy všichni pohlaví máte, víte, jaký je, máte nějakou svoji představu o tom, jaký máte pohlaví. A já vůbec nemám potřebu, abyste mi ho ukazovali nebo mi to říkali. Mě to, jako, jestli vám to udělá dobře, klidně mi ho ukažte, ale já ho nepotřebuji vidět. Jo? Takže je otázka, proč bychom to jako vůbec měli chtít. Tak tady je nějaký souhrn jako důvodů. To jsem dal dohromady já na základě nějakých podkladů, ale dejme tomu, že to je můj subjektivní výběr, ale to, co jako vyplývá, že bychom, dejme tomu, že skutečně jsou jako situace, kdybychom měli chtít vědět, jakýho je kdo pohlaví, a rozdělil bych je do tří kategorií. Jedno je to, že potřebujeme bourat stereotypy a genderové role, tak k tomu tak trochu potřebujeme vědět, jaký gender si kdo přisuzuje, bez toho to nepůjde. Druhý důvod je nějaká diverzita. Víme, že diverzita nám obecně prospívá, ať biologicky, nebo mentálně, nebo kulturně. A třetí, a to je jako nejdůležitější, je nějaký bezpečí a ochrana. A to se netýká jenom pohlaví, jo? To se týká všech znevýhodněných skupin. Potřebujeme chránit lidi, kteří jsou slabí a znevýhodněni nějakou svojí, jakoukoliv jako disproporcí nebo vnímaným nedostatkem vůči zbytku té společnosti. No, to bimodální rozdělení, já už teď přetahuju čas, takže zbytek vememe jenom tak z rychlíku. To bimodální rozdělení je v přírodě jako velice častá věc. Jo? Pohlavní dimorfismus, to je přesně to ono, že samečci mají jinou velikost nebo jiný tvar těla než samičky. To je v přírodě věc poměrně běžná. Zase na druhou stranu ne tak častá. Jako překvapivě my máme pocit, že to je u všech druhů a skutečnost je taková, že se to počítá jenom v desítkách procent. Naopak u velké většiny druhů pohlavní dimorfismus neexistuje. Třeba tohle je jako slavný příklad uváděná hmotnost mužů a hmotnost žen, průměrná. Ve skutečnosti se ukazuje, že tím, jak všichni tloustneme, jak se máme čím dál tím líp, tak ty píky se k sobě přibližují, takže zanedlouho se dá čekat, že tohle bimodální rozdělení skončí. Tadyhle jsou nějaký, já to musím přeskákat, protože nemáme čas, tohle je velikost těl mravenců, tohle je můj oblíbený astrofyzikální příklad, to jsou délka trvání záblesků záření gamma, nebo tadyhle vpravo je způsob škytání pulzarů. Jo? To si někdy třeba vysvětlíme. A pak je tam taková krásná matematika k tomu. Jako, to bohužel musím všecko přeskákat. Takže jaký je z toho poučení? No, poučení je, že vlastně ten znát to pohlaví bychom skoro nikdy neměli potřebovat. Jo? To by měl být default. Prostě nepotřebujeme vědět, kdo má pohlaví. Nic nám do toho není. Když už to teda vědět potřebujeme, tak bychom proto měli mít nějaký silný důvod. A
Rozhodně bychom s tou informací měli pracovat jako velice citlivě. A třetí věc je, že nemáme spolehlivý způsob určení pohlaví jiný, než toho člověka prostě zeptat. Děkuju za pozornost.